Když až 15. může gól, tak ještě to se může stát řada věcí, to bys potom na konci toho zápasu mohl vypadat jako trouba, že můžeš prodat 3-1 a ty zase 1-0 děláš nějaký kolotoč. Ale tady... že my to třeba nemáme v těch přímých přenosech, když se nám začne dařit, že bysme prostě cítíš, že už jsi jako na konci, že bys si prostě sundal to. Tak to neudělal nikdy. Ne, ale teď mě to právě napadlo, že když se mi něco podaří opravdu, takže bych to mohl udělat. A teď to udělal tak... třeba Ondra Linger. Za Feyenoord to je stejný, rozhodující gól na 2-1 a dres šel dolů. Musíš si teda uvědomit, že ještě nemáš žlutou kartu, že jo? No. To je pak blbý, taky se občas stane, že si to neuvědomí. A většinou to ještě dělají po té zimní přípravě, kdy vlastně už je jasný, že ta muskulatura je daleko větší po té fyzické, tak taky musíš na to samozřejmě nějakým způsobem mít. Že? Já si třeba myslím, že to je blbost, za tohle to dáváš žlutý karty. Že když někdo sundá dres, jako, tak si myslím, že to je... dobře vypadá, že? No, ještě dobře vypadáš, taky si to můžeš zkusit doma. Ne, já bych byl za červenou asi. Jako Ringo, máte to rád, to sundávání dresu? Ukazuje to na to, na tu obrovskou vzdálenost od těch bafuňářů, který nevědí vůbec nic, ale řídějí to, že, a neumějí pochopit to nadšení toho sportovce. Oni mu neumožňují ty dětkové hnusný, aby se zaradoval tím, že si sundá dres, když co na tom je, šmíco, nic. No, nic, já si... Nic. Tam, oni za trenýrky možná. Ne, jo, tak... Trenýrky ne, o tom nebyla řeč, ale... No a ten Souček, já se těším, až se v 35 vrátí do Slávie. V 35 už nevím, no, ale... A bude ale, dobrý. Je dobrý, ale to, oni zakázali to sundávání dresu kvůli tomu, že ty hráči tam měli různé nápisy, různý nápisy a politický a různý nějaký, prostě tak to zakázali. Takže kdyby jako ty hráči neměli ty nápisy, tak bych to nechal prostě povolený, aby za to nebyly karty. Je to takový, jak si dáš gól, fanouci taky padne gól, tak mávají šálama, radujou se. Nebo by dával karty, jenom když někdo blbě vypadá. Jo, no, víš jako, no. Že by mohl dostat finanční pokutu ještě za to, jak vypadá třeba. A distanc na 5 zápasů, když jsi fakt na tom blbě. Jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.